I když v našem e-shopu nabízíme možnost provedení nového Cuka Maki na vaší replice samurajského meče, nabízíme mimo jiné také materiál k provedení tohoto opletu, to znamená šňůru Ito. Jedná se o plochou pletenou šňůru bez dutinky. Proto jsem se rozhodl natočit tento videonávod týkající se provádění Cuka Maki, protože je mi jasné, že většina lidí si bude chtít provést ten oplet doma, ať už z důvodu úspory peněz za naši službu nebo dvojité poštovné, které zaplatí při zaslání meče a při odeslání meče s hotovým Cuka Maki z naší strany, nebo z toho nejprostšího důvodu, že prostě chtějí mít na své meči své vlastní Cuka Maki, což si myslím, že bude chtít určitě většina uživatelů, stejně jako bych to chtěl já. Video jsem se rozhodl natočit také proto, že i když je video návodů provádění Cuka Maki, stejně jako kreslených návodů a různých popisů na internetu spousta, většinou jsou v cizím jazyce a také z mého pohledu se té problematice nevěnují dost do hloubky, neukazují, jaké problémy při tom opletají vznikají, především z toho důvodu, že se nejedná o originální japonské samurajské meče, ale čínské repliky s určitými problémy vzniklými sériou výrobou. Takže tolik asi tady k tomu videu a teď se podíváme na to samotné provádění, co k tomu budeme potřebovat a jak při tom Cuka Maki postupovat, aby jsme jej udělali hned na poprvé správně a abyste své peníze opravdu ušetřili a nezničili si několik desítek metrů šňůry, než vůbec přijdete na to, jak provést to Cuka Maki podle svých představ. Jak sami za chvíli uvidíte, vše, co tady mám, buď najdete zrovna doma, nebo si to pořídíte za minimální peníze. Sám se snažím samozřejmě, aby to Cuka Maki bylo na replika, které nabízíme, co nejméně finančně náročné ze dvou důvodů, aby to samozřejmě moc nestalo mě a aby to ve výsledku nestalo moc zákazníky, aby pokud možno to provedení nového Cuka Maki na všech replikách, které nabízíme, v výsledné ceně ani nepoznali. Takže z toho, co tu máme, dřevěné kladívko, používám ho vlastně akorát na vykladnutí těch kolíčků, můžete použít prakticky jakékoliv kladívko, protože Mekugi se s ním dotýkat nebudete. Mekugi vyklepávám tady tímto upraveným šroubem, jedná se o šroub o průměru 5 mm, zabrousil jsem hrany. Pokud použijete něco tenčího, může se stát, že si ty kolíčky zničíte. Pokud otvory pro ty kolíčky jsou opravdu natěsno, ty kolíčky se tam budete snažit natlout s něčím tenčím, tak si je rozštípnete. Pokud něčím tlustším, je možné, že ten otvor bude tak úzký, že tady tím šroubem se ani nedostanete k tomu, abyste ty Mekugi pořádně vyklepli. Budete stejně muset něco tenčího použít, takže 5 mm. Sundání Cuky, dříve jsem používal dřevěný kolíček, který byl v sadě tady s tímto kladívkem, možná si někteří zákazníci pamatují sadu pro rozebírání meče, které jsme nabízeli kdysi na našem e-shopu. Je to celkem složité rozebírání, chce to určitý grif, jak to držet, abyste si
přitom nepořezali ruce, pokud tedy nemáte čepel ve svěráku, zase dávat meč do svěráku vyžaduje to, aby ty čelisti toho svěráku nepoškodili čepel. Další úpravy, další náklady na nové čelisti, v případě na úpravu starých čelistí, stejně budete potřebovat další čelisti na jiné práce v budoucnu, takže pokud můžu, dělám všechno v ruce. Jo. Na to rozebrání tedy používám gumové kladivo, poklepávám na záštitu. Střídavě z jedné druhé strany předvedu, je to rychlé, je to efektivní, je to šetrné k tomu kování, k celému meči. U pravého samurajského meče samozřejmě tento problém odpadá, tam bylo všechno děláno velmi přesně. To znamená, že cuka přesně se dělal na kago a prakticky po vyklepnutí mekugi, který byl na mečích jen jeden, ne, jako v dnešní době, nebylo potřeba k tomu rozebrání meče téměř nic, kromě dvou rukou. Dneska ty čepele, bych řekl, nabývají na kvalitě. Nějaká ta sériová výroba v základu tam zřejmě bude, alespoň u těch levnějších mečů. Ovšem každá ta čepel je přeci jen rozdílná rozměrově. Na kago samozřejmě taky. Ovšem, cuky jsou vyráběny stále sériově. Kování je vyráběno stále sériově. Pochvy jsou vyráběny stále sériově. Abyste dostali na kago od subu, musíte ji dopasovat. Buď bude sedět přesně, nebo bude mít v úlí menší byt otvor, nemůže, protože jinak byste jej tam nedostali. Saja, pochva, musí se dopasovat, abyste do něj dostali čepel. Ovšem, cuka zůstává taková, jaká je, proto je buď opravdu pevně naražená na tom nakago, anebo jsou tam vůle. Někdy je pevně naražená a ke konci jsou ještě vůle, což je ta nejhorší možná kombinace. Je potřeba to upravit, ovšem to je na samostatné video, určitě i to bude předmětem natáčení a v budoucnu těch videí bude muset vzniknout víc, abych ukázal veškeré ty problémy a proměny, které u těch replik samurajských mečů vznikají, jak si zákazníci můžou udělat drobné úpravy sami, dovyvážit si meč, dopasovat si meč a tak dále. Jo. Ty repliky jsou samozřejmě jako dekorace vhodné, ale počítám, že s nimi lidé chtějí především sekat, jo? Protože koupíte si samurajský meč, pravý samurajský meč. Neznám nikoho, kdo by sekal s pravým samurajským mečem, kdo by prováděl tameši věry s pravým samurajským mečem. Už jenom kvůli té hodnotě, když k tomu člověk třeba nemá takovou úctu, jak by měl mít, tak pokud je člověk, který si koupí samurajský meč a nemá úctu k samurajskému meči, tak má samozřejmě úctu k penězům, no. Bude tam jedno nebo druhé. Takže každopádně ten samurajský meč si nebude ničit. Ovšem poměrně levnou čínskou repliku. Hrát si s ní zaseká, chce si vyzkoušet v praxi, jak to sekání probíhá, a tam se už veškeré ty vůle, veškeré ty problémy velice rychle projeví. Abych neobíhal o tématu, co tady máme dál. Poté, co si meč rozebereme, sundáme původní cukamaky, provedeme nové cukamaky. Musíme provést zakončovací úzel u kaši.
někdy se stává, i když my budeme používat šňůru, která je rozměrově velmi podobná té původní, může se stát, že nám to na konci nevíde, budeme muset tu cuku zkracovat, budeme tam muset vyřezávat hlubší otvor pro provlečení té šňůry kaširou. Budeme to muset zabrušovat, aby nám ta kašira vůbec na to sedla, na ten konec té cuky, to znamená pilka, pilník. Nůžky také na zkrácení kůže samé, protože ta kašira nám, tam je to dělané velice těsně a ta kašira nám přes tu kůži nepůjde. Musí se to prostě dopasovat. Doufám, že to potřebovat nebudeme. Sekundové lepidlo. Lepidla používám minimálně, pokud možno vůbec, ovšem používal jsem u zakončovacího uzlu, tak jak je doporučováno ve většině videí, svorku na sevření vlastně těch posledních toček, abych mohl provést podlečení i to pod uzlem, protažení kaširou, provedení uzlu na druhé straně. To cukamaki ke konci pak nebylo tak pevné, ty svorky nejsou nějak silné, sekundové lepidlo je pevnější. Dám sekundové lepidlo, utáhnu, podržím a šňůra mi pevně drží. Nemusím se soustředit na to, abych si tu svorku neuvolnil, nemusím mít strach, že se mi uvolní ten oplet samotný. Mám klid na to provlékání, které je poměrně náročné, pokud máte to cukamaki dostatečně pevně udělané. Šroubovák, tenký malý šroubováček na provedení toho závěrečného uzlu na obou stranách cuky u kaširy. Udělám šroubováčkem vůli. Mezi posledními překlady provlékám potom šňůru. Předvedu samozřejmě kancelářská svorka. Kancelářská svorka, kterou jsem si napřed narovnal kleštěm, pak si vytvořil háček s očkem na provlékání a provedení vlastně toho závěrečného zauzlování u kaširy, o kterém jsem už mluvil. Řezáky, bez kterých se neobejdete, můžete použít samozřejmě i velmi ostrý nůž, jde o to, aby se vám ta ito na konci netřepila, protože tu ito u toho zakončovacího uzlu zastrkáváte pod už ty utažené části té ito a jde to někdy trošku hůř vzhledem k tomu utažení. Může se stát, že se vám ta šňůra zbytečně roztřepí už předtím a tím si to jenom stížíte. Kleště budu potřebovat spíše k rozebrání vlastně toho původního cukamaki, rozuzlování a potom možná na sundání té kaširy. Může se stát, že si zničím tady ten háček, budu potřebovat kleště k narovnání další kancelářské svorky a tak dále. Takže to by bylo, co se týká těch pomůcek, všechno, jak vidíte, jsou to opravdu věci, které máte určitě sami doma. Není problém si je koupit za pár korun. Pokud meč používáte často, určitě i to cukamaki budete dělat častěji. Nejde ani o to, že by se rozpletlo, spíš tam jde o to potřebení. Doporučuji u těch bavlněných šňůr, pokud často trénujete, doporučuji prolakovat to cukamaki matným, bezbarvým lakem, minimálně 3 vrstvy, hodně nanášet, pozor na to samozřejmě, aby vám to nestékalo. Jde o to, že se vyplní mezery, do kterých by se vám mohla dostávat špína. Samozřejmě na druhou stranu tím lakem
Zalakujete si i meruky. Zalakujete si samé. To znamená, že v budoucnu buď výměna při dalším Tsukamaki, což je samozřejmě finančně náročné, anebo potom odstranění nějakým rozpouštědlem. Já používám na to prolakování vodou ředitelné laky, které dobře schnou, nesmrdí a hlavně jsou velmi, velmi odolné proti opotřebení, protože se jedná o laky poněkud dražší, ale používané například na dřevěné podlahy, které jsou samozřejmě zatěžovány asi nejvíc chůzí, takže potom i při tom použití toho meče to zatěžování je zhruba na stejné úrovni a pokud by ten lak byl jenom prostě pro povrchové úpravy, pro vzhledové úpravy, tak by se to v praxi projevilo tím, že by došlo samozřejmě k rychlejšímu opotřebení. Takže teď si meč rozebereme, já si vyklepnu količky a předvedu vám, jak ten meč jednoduše rozebrat a jak to pod tím vším vypadá dál. Nyní se tedy podíváme na to, jak rozebrat repliku samurajského meče. Uvidíte, že je to poměrně jednoduché. Jak už jsem řekl, ta cuka je vyráběna sériově. Někdy bývá na kago hodně pevně naražená. Problém tedy může vzniknout s tím, že vsuva, takto prolamovaná, jak i na tomto meči, může být ze zinkové slitiny. Jednoduše zjistíte v přiložení magnetu kontrolu takto všechny meče, protože samozřejmě někdy se stává, že distributoři uvádí jiné materiály, než nakonec jsou na meči použity. Takže to prověření je na místě. Může se stát u dezinkové slitiny, že vám praskne. Jo, na to pozor, opatrně na to sundávání, netlouc do toho příliš, dávat si pozor na ty hrany. Ta zinková slitina je opravdu křehká, ty záštity vypadají někdy velice pěkně díky tomu, že je tam jednoduchá výroba, to znamená, že tyto zinkové, dejme tomu záštity, jsou používány na levnějších mečích a přesto vypadají vzhledem ke konečné ceně toho meče velmi dobře. Jsou také masivní, jde vidět, že tam bylo použito poměrně hodně materiálu, ovšem levného a křehkého. Takže vyklepl jsem si kuličky, na tom si myslím, že není velice co třeba ukazovat. Teď si rozebereme ten samotný meč. Takže jak jsem říkal, poklepávám z jedné strany a z druhé strany třídavě. Dám si to na stůl, ať mi to nespadne na zem. Jak vidíte, je to opravdu trochu stěžka. Je to tam napevno. Takže cuku máme sundanou, tak to vypadá na kago. Jak vidíte, už to není jako u těch prvních čínských replik stenčené uhlovou bruskou takovým způsobem, že hrozí zlomení i při silnějším větru, ale opravdu dá se říct, že ta tloušťka na kago kopíruje tloušťku meče. Jo.
vlastně toto všechno na to můžeme nechat. Jediné, co uděláme hadříkem, nejlépe napuštěným olejem, jo, pořádně otřeme čepel. Nemyslím si, že by vám ten oplet trval nějak dlouho, může vám do toho něco vlézt. Může se stát cokoliv, vrátíte se k čepeli a budete tam mít pěkně rezivé otisky prstů, které pak budete pracně odstraňovat. Ale i to si určitě v dalších videích ukážeme, jak na to, protože stát se to může. Máte doma děti. Neměli by k tomu mít samozřejmě přístup, ale v praxi, jak se říká, může se stát cokoliv a může dojít zvědavý soused a mrknout se vám na čepel a osahat vám je za pár dní, tam budete mít od něho pěkný dáreček na té čepeli. Takže my jsme si rozebrali, teď rozebereme to původní cukamaki. Ještě tady k tomuto cukamaki bych rád zrovna ukázal, co je na něm špatně, co by tak být nemělo, na co se zaměříme vlastně u toho nového cukamaki. Když se podíváte na menuky z této strany u obou stejná chyba. Jo? Tady je nějaká jednoduchá doba menuky, uprostřed je stočený drak. Nikdo ho nevidí. Proč je překrytý? Menuky je potřeba dávat tak, aby se vzor, který je na nich vytvořený, aby byl viditelný, aby to byla opravdu ozdoba, aby to nebylo jenom něco zapletené pod šňůrou, vy ani nevíte, co tam je. Vidíte, že je to mosaz a to je asi tak všechno. Tady ty překlady. Někde je to pěkně. Ty šňůry jsou od sebe. Tady to tak není. Vidíte, ta šňůra je jedna přes druhou. Kde je to ještě takové výraznější. Tady to samé. Na druhou stranu to ukazuje na to, že ty šňůry jsou poměrně blízko u sebe, že ten oplet, jo, když zkusím přejet tady po tom středu, ten oplet je celkem pevný. Což dříve, když jsem začínal vlastně s prodejem těch replik, nebývalo to zvykem. Ty oplety i u dražších mečů za moc nestály dneska, i když vím, že pod tím je oboustranná lepící páska, která by tam podle mě být neměla. A díky tomu, že jí tam dali ten oplet, neudělali až tak pevný, jak by mohl být, až tak správně, tak je to 101 oproti tomu, co nabízeli čínští výrobci dříve. Tady tento není příliš pevný, tady je to udělané jinak, než by mělo být, ale ve výsledku, jak říkám, oproti tomu, co se provádělo u replik samurajských mečů v minulosti, je to perfektní. Až na ty menuky. Takže teď se vezmu kleště. Rozeberu ten suk z jedné strany. Ze které strany ho rozebrat? Tak to vypadá suk z druhé strany, nerozebraný. Rozebíráme to vždycky ze strany, na které byl suk zakončen. Ten suk je zakončen tím, že poslední šňůra je provlečena z této strany nahoru a přeložena na druhou stranu. Takže to tady uvidíte, ta šňůra povede z jedné strany na druhou takovým obloučkem. Ten vlastně první vytahujete. Ta kašira. Kašira je tam hodně napevno. Ne, že by se jim to podařilo tak perfektně provést, že by tam tak dokonale seděla,
Spíš je to tím, že tam použili další lepidla, že tam tu kašíru prostě nalepili, aby se nepohybovala. Je to samozřejmě lepší, než aby tam byla na volno, ale nemělo by to tak být. Pokud by ta kašíra byla opět ze zinkové slitiny, tak je dost problematický sunet bez toho, aniž byste ji zničili. Chce to hodně opatrnosti, chce to trpělivost a určitě jiný přístup než k oceli. Ovšem i tu ocel můžete si to zbytečně poškrabat. Proto jsem nechal ty šnury takto. Mezi ně, mezi šnury, můžu vložit šroubovák. Zkusí to vypáčit. Ovšem, je tady takovéto očko. Je to dost tenké. U oceli by to zas až tak nehodil. Mosas, měď se ohne. Zinek raskne. Co tedy uděláme? První možnost, kterou zkusíme, chytnu. Vidíte, šlapá. Nejde to po každé, ale je to ta nejjednodušší a nejšetrnější možnost. Nic se s kašerou nestalo. Vytáhnu, můžu rozebrat dál. Pokud byste museli použít šroubovák nebo takový tenký konec kleště k tomu vypáčení té kašíry, je to každý druhý meč pomalu. Opět nechat tam tu šňůru v tom očku, protaženou, ty šňůry od sebe rozdělit a vkládat šroubovák nebo takovýto konec, cokoliv čím budete páčit, prostě mezi ty šňůry, abyste si nezničili to očko a páčit opravdu pomalu a opatrně, abyste si ho zbytečně nezlomili. To ohnutí zase až tak nevadí, a to z toho důvodu, že to očko bude potom schované, no, pod tím opletem. Ovšem, kdybyste si ho ulomili, tak už ne, že to neschováte, ale ta kašíra vám tam prostě nebude držet. Zas byste si tam museli jedině nalepit, což si myslím, že už je moc. A je to špatně. Takže šňůru máme sundanou, jak to vypadá všechno pod ufletem. Tak to vypadá vstup. Jak vidíte, nějakým zázrakem ta cuka nepraskla. Většinou je praskla, je potřeba to slepit, zafixovat. Praská samozřejmě z toho důvodu, který už jsem uvedl. Je to tam hodně natěsno. Ta cuka byla vyrobena sériově na Kago, je silnější. Je dost možné, jak už jsem mluvil o tom, že v minulosti ty na Kago, ty jeřapy, čepele bývaly podstatně tenčí. Je možné, že výroba, sériová výroba tady těch rukojetí zůstala. Ovšem na Kago se postupem času rozšířili, získali na síle a nejde to k sobě. Další věcí, oboustranná lepící páska. Hodně už špinová vlastně od té i to. Ta musí jít dolů. Tu musíme odstranit. Nejlépe samozřejmě nějakým nožíkem. Je dobré použít nějaký nožík se zahlou čepelí. Například nůž na štěpování má takovýto tvar, zahradnický štěpařský nůž. Prodávají se ale i nože kuchyňské, které jsou dostatečně ostré k sundání
té pásky. Myslím, že se jedná o nože na ovoce, ty mají takové, takovou zahlou čepel, ale nejsem kuchař. Další problém je samé. Jak vidíte, tady ta mezera je obrovská. Nebyla tam vidět při tom opletu. Udělali to tak, že oplétali, zastřihli, přihodili další kus kůže. Já doufám, že mě to vyjde taky tak. Je možné, že tady ta mezera byla překrytá zrovna tím drakem, jo, tou ozdobou meruky. Nejlepší, když je to samozřejmě jeden kus, při tom oplétání vám to nevyjde, hodně často vám to nevyjde. Jo. Můžete použít velice podobnou šňůru, můžete použít stejnou šňůru, budete jinak utahovat. Ta mezera vám tam vznikne, budete muset použít kousek náhradní kůže, překrýt to, po případě tady zkrátit tu další kůži a zase tam přiložit další kousek té kůže, než je tady tento původní. Takže já si teďka odstraním tu obou stranu samolepící pásku a pustíme se do toho opletu. Jak vidíte, obou stranou lepící pásku jsem si z rukojeti odstranil. Použil jsem obyčejný zabírací nůž. Přitom jsem si uvědomil, že v tom výčtu nářadí, které jsem ukazoval, že budeme k provádění nového cukamaki potřebovat, jsem ji zapomněl uvést, takže ještě nůž, který má určitě každý z vás doma. To odstranění pásky je trochu složitější v tom, že ta páska dobře drží. To lepidlo z ní už se za tu dobu tak trochu rozpustilo a dostalo do dřeva, proto je potřeba během toho odstraňování zkoušet rukou, jestli ještě ta rukojeť lepí nebo ne. Nejdůležitější je odstranění tady do konce, kde budeme pak nanášet sekundové lepidlo a fixovat tu ito na rukojeti, aby jsme mohli bez problému provést to závěrečné zauzlování z obou stran. Cuky u kaširy. Oplet budeme provádět stejný, jako byl na meči původně, tedy ve stylu Hinerimaki. To z toho důvodu, že největší problém je zapléct správně menuky, což u opletu například katatemaki odpadá. Jak tedy budeme začínat? Nasadíme fuči, aby jsme věděli, odkud začít. Pokud si vezmete cuku tímto způsobem, to znamená, jakoby čepel směřovala dolů, většina opletů čínských replik samurajských mečů začíná takto. Když tak chytnem, tak z této strany. Pokud používáte jinou šňůru, než byla původní rozměrově, nebo co se týká její pružnosti, to znamená, že se bude víc zúžovat při natahování nebo naopak míň, může dojít k tomu, že si zakryjete vstupy pro mekugi v rukojeti, což je samozřejmě velmi nepříjemné. Pokud si zakryjete ze strany, kde mekugi vystupují, tak to není zase takový problém. Pokud si zakryjete ze strany, kde mekugi budete vkládat zpět, tak to problém je. Vzhledem k tomu, že ty otvory bývají poměrně blízko té fuči, tak to zjistíte velice brzy, jestli jste ten oplet provedli správně nebo ne. Pak vám nezbývá nic jiného, než rozplet začít od začátku. Při rozebírání meče si tady můžete udělat třeba značku, jakým způsobem ten oplet začíná, ale jak říkám, u většiny replik samurajských mečů je to takto.
šňůra, kterou používám, i to Munenori je rozměrově téměř stejná, takže k tomuto problému by ani dojít nemělo. Takže máme nasazenou šňůru, oba konce chytnu prsty, utáhnu. Z jedné strany přitlačím, z druhé strany přitlačím fuči, z třetí strany. Ať je to opravdu napevno, tu fuči tam zatím necháme, u dalších otáček můžeme sundat, ale zatím nám tam tvoří vlastně tu hranici. Jak bude začínat ten oplet? Tak to přeložíme i to. A rovnou utáhneme a co nejblíž k druhé i to. Jo, je to z toho důvodu, že při tom konečném utažení se nám projeví ty chyby mnohonásobně víc. To znamená, že pokud tam utahujeme hned od začátku, tak ty vůle budou potom minimální. Co nejblíž k té šňůře, střed co nejblíž opravdu na středu, tak jak má být. Druhá šňůra to samé. A opět pevně, jo, už od začátku táhnu pevně. Chytím oba konce, přitáhnu prsty. Můžu už sundat tu fuči, ale na tu druhou otáčku není špatné si tam ještě nechat, pokud ze začátku hlavně nemáte ještě ten oplet tak pevný, nemáte takový grif, jak se říká, tak je lepší si tam nechat, ať vidíte, jestli to děláte správně nebo ne, jestli se vám to povoluje třeba, anebo si to naopak moc stáhnete. Pak vám tam ta fuči nepůjde nasadit tak, jak by měla. Takže čtyři základní pohyby při tom provádění tsukamaki. Přitlačení šňůr, jeden pohyb z jedné strany, druhý pohyb z druhé strany, třetí pohyb, posunu celý střed, protože samozřejmě střed nám zůstane na místě při přitažení tady těch šňůr směrem k fuči a musíme ho posunout na úroveň tady toho přitažení. A čtvrtý pohyb, jak jsem ukazoval na té původní rukojeti a na tom původním tsukamaki, ty šňůry jdou občas přes sebe, což by nemělo být. Tady díky tomu, že to utahujete od začátku, je to minimální viditelně, ale přece jenom určitý překlad je, takže dorovnám si to. Ty šňůry, jediný bod, kde se šňůry mají překrývat, je vlastně tady ten střed. Tady musí být od sebe, nebo od sebe vedle sebe. Jo, žádné mezery samozřejmě zase, ale pěkně u sebe. Chytnu z druhé strany. Pokračujeme. V oplétání. Jeden pohyb, druhý pohyb, třetí pohyb, čtvrtý pohyb. Třetí a čtvrtý pohyb můžou být rozdílné, protože záleží na tom, jak překládáte, jak vám tam vzniká ta chyba při tom překladu. Jak vidíte tady, to není úplně přesné, ten střed. Podržím si to, ten střed si posunu. Opět utáhnu. Časem toto budete dělat automaticky, bude vám to samo ze začátku. Třeba mi ten oplet i s provedením toho zakončovacího suku na kašíře trval okolo hodiny a čtvrt, dejme tomu hodiny a půl možná. Nepamatuju si přesně, bylo to každopádně na mě docela dlouho. Teď i s tím závěrečným sukem, kompletní tsukamaki provádím, dejme tomu do půl hodiny stejně. I když opletám víc mečů denně, víc jak 3-4 nezvládnu, pak už vás prostě bolí ruce, odřené prsty, protože nepoužíváte rukavice. Možná kdybych tak neutahoval, tak by mě tak neboleli, ale to by zase
ten oplet nebyl tak pevný. Tady to vypadá, že se nám ten vstup promeku i překrývá, uvidíme při utažení. Takže překrývá se nám opravdu, ale ten překryv je minimální, pokud bychom to otočili. Tím pádem, že bych začal tady, tu šňůru bych dal tady místo toho, jak jsme začali z druhé strany, no, tímto způsobem, tak by se tady ten střed posunul úplně někam jinam a je dost pravděpodobné, že by se nám zakryl úplně ten mekugi. Teda ten vstup pro mekugi. Z druhé strany je to v pořádku. Při tom vkládání mekugi, potom když budeme ten meč kompletovat, tak prostě tu šňůru kousek posunu a vrazím tam ten kolíček. Pak to zase vrátím zpátky třeba tenkým šroubováčkem. Každopádně něčím tupým, abych si tu šňůru nezničil, nevytáhal si vlákna. Takže ještě jednou přeložíme. Druhý překlad. Jedna, dva, tři, čtyři. Utažení. Zatím to vypadá dobře. Fuči můžeme sundat. První menuki jde z této strany. Čepel směřuje dolů, menuki jde z této strany. Menuki vkládáme hned za vstup do mekugi, hned při první možné otáčce. Nebo tady v tomto případě, dejme tomu spíš v druhé, tady nám může kousek menuki trčet. Zas by tam neměl zavazet, jo, tomu kolíčku. Takže menuky se vkládají střídavě, to znamená na jednu stranu nahoru jedna ozdoba, na druhou stranu dolů druhá ozdoba. Buď můžete začít, jak jsem říkal, na této straně, je to nejpoužívanější způsob, zřejmě je to způsob používaný pro praváky, nebo můžete začít na této straně, pokud jste levák. Ozdoby samozřejmě můžou být i na středu, toto se používá spíš, dejme tomu, pokud provádíte tsukamaki ve stylu katatemaki a tady ten souvislý oplet uprostřed máte buď příliš krátký u katany, nebo se jedná o wakizashi, kde ten oplet souvislý je krátký vždy. Takže potom nemáte moc místa, kam ty menuky umístit. Ta šňůra se vám bude zamotávat. Je dobré chytit vždycky jednu tu šňůru a tu druhou půlku protáhnout. Pokud byste opletali, dejme tomu pochvu, tak to bude asi váš největší problém, aspoň do poloviny, do tří čtvrtě. Ta šňůra se hrozně zamotává, trvá ten oplet několik hodin. Vím, že ze začátku, když jsem opletal pochvu, tak to bylo asi na 4 hodiny a ruce dostaly opravdu zebrat. Tady už vidíme podle toho začátku opletu, jak to bude zhruba vypadat. My chceme umístit menuki tak, aby se zvýraznil ten drak, který je uprostřed, to znamená, že by to mělo být takto. Tady je oplet příliš krátký, takže tady už máme těch otáček víc. Bude to takto, jo. Takže
my vidíme, že musíme začít těsně pod tím překladem, tím vložením Menuky. Co se týká ještě Menuky, toto je poměrně jednoduchý motiv, na kterém velice není moc co pokazit. Ten motiv je situovaný takto. Ten drak směřuje jakoby nahoru. Jo. Vždycky tu ozdobu v takovémto případě vkládáme takto, s tím, že na meči bude tato ozdoba umístěna tím způsobem, že čepel směřuje vzhůru, drak směřuje vzhůru, čepel směřuje vzhůru. Pokud by ta ozdoba byla, dejme tomu, kůň, který stojí takto, nohy má dolů, hlavu nahoru, tak zase vkládáme tím způsobem na rukojeť. Si to přechytnu. Čepel směřuje dolů. Kůň je takto. Láká to k tomu, že držíte meč v ruce, čepel směřuje dolů a kůň by měl být, prostě měl by stát nohama dolů, hlava nahoru. Jenže když je meč vystaven, je vystaven tím způsobem, že čepel směřuje vzhůru. Samozřejmě proto, aby se čepel netupila, že jo? Pokud tak jako je vkládání, tak jako se meč vkládá do pochvy tím způsobem, že jede po hřbetu a ne po čepeli do té pochvy, tak vlastně i když je vystaven ten meč, tak je čepeli vzhůru a ta ozdoba by neměla být hore nohama. Jo, ten kůň by vypadal hloupě. Ono to k tomu láká, protože každý si říká, meč držím čepelí dolů, ornamenty na ozdobách by měly být vidět co nejlíp při tomto způsobu postavení meče. Není to tak, je to přesně naopak. To samé platí pro kaširu, to samé platí pro záštitu. Na záštitě to vidíte vlastně úplně v tom základu, protože když je ten meč ve stojanu čepelí vzhůru, tak záštita není otočená naopak, že jo? Menuky položím tak, jak ji zhruba chci mít. Víme, že budeme začínat. Tak to utáhnu. Ta ozdoba vám různě bude lítat po té rukojeti, je to nepříjemné. Je to zase o zvyku. Tady u toho oplétání a zaplétání menuky vám budou vznikat i největší vůle mezi šňůrami. Hlavně v těchto bodech. Proto je dobré to kontrolovat opravdu pečlivě. A stejně tak pečlivě utahovat. Protože v praxi je to místo, kde se vám to cukamaki nejvíc uvolní. Je tam největší mezera mezi tou rukojetí a tím opletem.
Tady, když už byste to překryli, vidíte to, jo? Střed bude tady. Tady je i s tím středem problém po těch ozdobách. Ten střed samozřejmě různě sjíždí. Docela nám to zatím vychází. Ještě bych trochu tu ozdobu zatlačil dál, ale vzhledem k tomu, že vlastně tady ten ornament je o něco širší než ten průřez, tak nám to stejně úplně podle představ nevíde, jak bychom to chtěli zvýraznit v celku, ale bude to zvýrazněné maximálně tak, jak nám to vlastně ta ozdoba a tenhle způsob opletu dovolují. Já už používám třeba na zvýraznění mé ruky u těch mečů to, že přejdu ze stylu Hinerimaki na styl Hiramaki, to znamená styl, kdy ty šňůry jdou jednoduše do kříže přes sebe a tady je při tom stylu ta ozdoba upevněna stylem Hinerimaki, tak jako v tomto případě. Ovšem tady už jde šňůra pod menuki a jedná se jenom o překlady přes sebe, jak jsem říkal. Tím pádem je celá ta menuki vidět. Jo? Ale zase problém vzniká v tom, že dochází k velkým mezerám mezi těmi šňůrami a kolikrát jde až vidět to dřevo. Dá se to samozřejmě upravit, zapravit třeba šroubovákem nebo prostě nějakým tupým předmětem, ale v té praxi se vám to zase bude vytvářet ty mezery, proto to používám jen u mečů, které následně prolakovávám. Tím pádem se ten oplet zpevní a k těm vůlím už tam pak nedochází. Aby jsme tu ozdobu zvýraznili co nejvíc, aby ten drak byl viděn v co největší části, nebudu v tomto případě posunovat střed na toho draka. Nechám to tak, ale o to víc je důležité přitažení šňůr k sobě, aby tady nevznikla vůle, díky tomu, že jsem vlastně neposunul střed. Ten střed posunul jenom v tom, že tady se nám zase ty šňůry překryly a nevypadá to pěkně, takže to nechám tak. Tady nám jde ta menuky s šikma. Čím dřív to opravíme, tím líp, protože pak už se s tím nedá dělat. Hrozí, že si tu ozdobu poškodíme nějakým předmětem, což by byla škoda. Jak jste viděli, to původní sukamaki není nějak kvalitní. Pokud se rozhodnete dělat si své vlastní sukamaki na replice samurajského meče, kde to sukamaki je původní, tak vzniká spousta rizik, u kterých si můžete poškodit kování, spousta problémů s odstraněním samolepících pásek a podobně. Nehledě na to, že je to velmi neautentické vzhledem k původním replikám samurajských mečů, proto
jsem se taky rozhodl provést u všech námi nabízených mečů ten oplet znova, aby vlastně k tomuto nedocházelo, protože dřív nebo později každý ten oplet se znečistí, dejme tomu opotřebí, většinou vybledne, když už se nerozplete, pokud je dostatečně pevný, a dřív nebo později každý ten zákazník si bude chtít provést oplet znova a myslím, že by byla škoda, aby si třeba to kování nějak poškodil nebo zničil. Takže jak vidíte, menuky máme zapletenou. Takhle nějak by to mělo vypadat. Samozřejmě pokud se vám nelíbí nějaké ty tvary tady těch kosočtverců, opravdu, jak říkám, je možné to vždycky nějak šroubovákem třeba, něčím prostě tupým, abyste si ty šňůrky nevytáhali, neroztřepili, nepoškodili si to, když už to máte dopletené. Pozor na to, abyste si to nezahli příliš. Jo, třeba ty šňůry budete to chtět rozšířit, tady ten kosečtverec, tak si trošku tu šňůru zahnete, pak už tu šňůru zpětně těžko narovnáte. Takže nejdůležitější je určitě provést to správně hned od začátku, abyste to pak nemuseli opravovat, ale vždycky se to dá nějak doladit, dá se to naučit, a abyste to měli podle svých představ. Ovšem jediné, co to zafixuje tak, aby to tak vypadalo stále, je to prolakování. Já myslím, že co šlo, tak už jsem na tom opletu vysvětlil. Dovolím si teda ten oplet dokončit sám v klidu a vrátím se, abych vám ukázal vlastně ten zakončovací uzel, nasazení kašery a dokončení celého cukemaki. Oplet máme tady dokončený až po kaširu, respektive místo, kde budeme kaširu vracet zpět. Jak vidíte, menuky jsou umístěny tak, jak jsme se bavili, aby byly maximálně zvýrazněny motivy. Jsou umístěny tak, že začínají hned pod druhým překladem od vstupu pro Mekugi. Podařilo se nám zakrýt ty spoje kůží samé, které jsou umístěny pod cukamaki. Jak vidíte, ty šňury opravdu nejsou překládané přes sebe, jsou vedle sebe, přesto to cukamaki je pevné, pevnější než to původní, protože nám nebrání oboustranná lepící páska v pevnějším utažení a nedává nám pocit, že při tom utažení nemusíme tu rukojeť ani držet, protože nám ji drží ta páska, což není pravda. Viděl jsem video, jak se provádí cukamaki u levnějších replik samurajských mečů. Obdivuhodné je, že to slečna na videu zvládla během několika minut, myslím, že se jednalo o 3 minuty. Když jsem to viděl, tak mě i se zaukápla, vzhledem k tomu, jak se na tom člověk nadře ve skutečnosti. Pokud se provést pevný oplet, a musí to právě po takovýchto specialistech opravovat, aby to bylo použitelné. Takže, jak říkám, ten oplet máme hotový, teďka budeme provádět suk z jedné strany suky
poté provlečeme kaširou, provedeme cuk z druhé strany cuky a dotáhneme. Jak vidíte, tady to je dodáváno v délce zhruba 4,5 metrů. Tato rukojeť má délku 28 cm. Zůstalo nám té šňůry spousta na to, aby jsme mohli provést závěrečný suk bez nějakých problémů. Dávání si pozor na to, aby jsme utahovali nebo neutahovali, aby nám ta šňůra vyšla nakonec. Nejprve tedy dáme šňůry do stran z vašeho pohledu. Pravá šňůra protahujeme nejprve ze spodu. Udělal jsem si mezeru šroubovákem. Šroubovák jsem nechal tam. Pozor na to, abyste neže nezavadili o ten oplet, ale abyste nešli silou tím háčkem a nevytrhali si opět nítě z toho opletu. Mělo by to tam jít lehce, i když použijete tenký šroubováček. Jak vidíte, ta kancelářská solárka je mnohem tenčí, takže by to neměl být problém. Vytáhneme šroubováček. To protažení už je hůř z toho důvodu, že jsme utahovali opravdu pevně, máme to zafixováno tím sekundovým lepidlem. Pokud byste použili svorku tak, jak se doporučuje, nebo to drželi, nebude to tak pevné, nebude se vám to tak dobře protahovat. Samozřejmě pokud chcete dodržet nějakou autentičnost provedení cukanaky vzhledem k originálním samurajským mečům. Nemusíte lepidlo používat, to není žádný dogma, dá se to provést i bez toho, ale osobně bych to prostě nezvládl tak pevně, jak si představuji. Takže protáhli jsme pravou šňůru pod posledním překladem ze spodu směrem nahoru, vzniká nám tady takovéto očko. Opět nasadíme háček na šňůru. Šňůru si takto posuneme na druhou stranu. Vezmeme šroubovák a tak, jak budeme protahovat šňůru, tak si protáhneme šroubovák, aby se nám to nepletlo. Tady to očko dáme nahoru. A vlastně přes to očko budeme protahovat šňůru. Tentokrát z vrchu dolů. Opět nechám vám šroubováček. Pod šňůrou nejprve protáhnu svorku. Šroubovák. Dobré je palcem držet ten překlad na místě poslední, ať se vám tady to moc neposunuje. Jak vidíte, má to utažené opravdu pevně a že ta rukoj tak tupá, jak bych si asi zapíchl do břicha. Určitě. Nejprve sundat z čepele. Když se vám budou samozřejmě různě překrucovat,
musí to zůstat na plocho, jo, aby se vám tam netvořily různé spirály. Kontrolujte si to průběžně, ať se do toho nezamotáte. A na konci to nemusíte všechno opravovat, nehledě na to, že už pak nevíte, která šňůra je která. Zatím to nedotahuji, jak vidíte, nechávám ty očka volné. Při tom konečném dotažení se ty šňůry jakoby dotahují navzájem, takže vykrát, aby to tak opravdu bylo. Tu šňůru, kterou jsme protahovali teď, budeme protahovat znova. Tentokrát ze spodu nahoru, jakoby zpět, ale ne úplně. Už nám tady moc z místa pro ten šroubováček, pro to protažení nezbývá, proto si obě šňůry tímto způsobem opět posuneme na druhou stranu. Aby jsme tady měli nějakou mezeru šroubovákem. Posunu šňůry na druhou stranu. Jinak šňůry můžeme tímto způsobem protahováním posunovat také. Jak jsem říkal, u protahování druhé šňůry jdeme přes to očko první šňůry, jo, tady to vidíte. Ovšem, při tom poslední protahování na této straně protahujeme šňůru jak pod posledním překladem, tak pod šňůrou samotnou. Opět palcem podržím. Ten poslední překlad protáhnu. Chtěl jsem říct neuvěřitelně dobře, ale přitom se mi narovnal háček. Ten překlad se vám bude taky různě rozplétat. Zase dá se to srovnat tím, že tu šňůru jakoby kousek vrátíte zpátky. Tady dole nám vznikne jakési očko opět. První šňůra šla zprava spodem nahoru, vzniklo očko. Pak druhou šňůru jsme přes očko první šňůry protahovali ze zhora dolů. A pak zpět ze spoda nahoru pod všemi šňůrami. Abych řekl pravdu, myslím si, že kreslené návody na závěrečný úzel tady u té kašíry bude možná jednodušší nebo jednodušší pochopitelný než to, co vám tady ukazuju na tom videu. Chtěl jsem, aby to video bylo kompletní. Každému vyhovuje něco jiného, možná, že vám bude více vyhovovat některým toto video, některým zase kreslené návody, které najdete na internetu jinde. Ty tedy budeme utahovat. První šňůra. Utahujeme. Pozor, aby se nám neskroutila, ať je pořád rovně. Průběžně utahujeme druhou šňůru, ne zase úplně. První šňůra dotáhneme úplně, druhá šňůra dotáhneme úplně a zároveň, jak vidíte, jak se dotáhují ty šňůry, tak dotáhují i tu druhou šňůru, protože ty očka jsou vzájemně propleteny. Teďka poslední očko, nachystáme si jej takto, ať to nemáte naopak,
Tak to ne. Tak to. Dotavujeme. Tady se nám to bude křivit. Tak, aby to bylo pěkně rovné, aby se nám tam vytvořil co nejhezčí takový trojúhelníček. Jak vidíte, tady se nám ta šňůra prohla, není to vzhledné. Vezmu šroubováček. Opatrně. Pozor, aby mi neujala ruka, abych se nepíchnul, i když to není zase takový problém, ruka se vám zahojí, ale tady ten oplet dělat znovu by se vám asi nechtělo. Takže takhle by to mělo vypadat na konci. Je to pěkné, pravidelné. Ten suk je pevný, mnohem pevnější než u původního suka Maki. Z toho důvodu, že tady je to zafixováno lepidlem, mohl jsem si dovolit mnohem víc utahovat. Je to celkově pevné, působivější, když už nic. Kašira. A tady na kašíře máme dračí hlavu, nevím, jestli to uvidíte. Ta dračí hlava má být samozřejmě takto. Opět, tak jak jsem vysvětloval u menuky, čepel směřuje vzhůru, dračí hlava směřuje vzhůru. Tak to bude nasazená na rukojeti. Kdyby to byla záštita ve tvaru draka s hlavou vzhůru, bude to takto. A další věcí, záštita, pokud má na každé straně řekněme jiný motiv, většinou to bývá tak, že z jedné strany je více zdobená než z druhé, tak opět láká to k tomu, že když držíte meč, ta zdobnější část je směrem k vám, díváte se na ní. Je to opět přesně naopak. Zdobnější část směrem k čepeli, ne k rukojeti. Tak to má správně být. Srovnáme si šňůry. Můžeme ji zkrátit, máme to zbytečně dlouho, jak se nám to nepleze. Srovnáme si je z toho důvodu, aby jsme, až je protáhneme kaširou, nemuseli se rovnávat, to už se dělá hůře. Také proto, aby jsme zjistili, která šňůra bude horní, která bude spodní. Spodní šňůru protáhneme, někdy jsou ty otvory velice, velice úzké, někdy se tam dokonce do nich ještě vkládají takové malé jakoby šito domek, neboli ozdoby používané na pochovák mečů ze stran kurigaty otvoru na provlečení sakeo. Druhou šňůru přiložíme, nasadíme pouze rožek, spodní šňůru, jak protahujeme, tak nám tam pěkně zajede do toho otvoru. Druhý otvor, to samé. Zatím nenasazujeme, jak to tady budeme protahovat. Pod tím příkladem došlo k tomu, že bychom šroubovákem si poškrábali kaširu. Ten háček, který už je pěkně poškozený, tak by nám taky o tu kaširu mohl škrábnout.
máme nachystáno. První protahujeme šňůru, kterou jsme kaširou protahovali jako druhou. Uděláme si opět mezeru šroubováčkem a protahujeme zhora dolů na předchozí straně. To bylo naopak. A protahovali jsme ze spodu nahoru. Tuto šňůru už potom jenom zahneme směrem ke kašíře, což uvidíte za chvíli, takže tam si velice nemusíme všímat. Opět nedotahujeme, necháváme volně, ať máme místo na další manipulaci s ITO. Šňůru si posuneme směrem doprava z vašeho pohledu. Další mezeru. Protahujeme opět z hora dolů z této strany. Z vašeho pohledu je to levá strana. Znovu to opět trochu zkroutilo, takže si to narovnáme. Obě šňůry si teď posuneme doleva a tu samou šňůru, kterou jsme teď protáhovali, tak protáhneme ze spodu nahoru, ovšem na druhé straně. To znamená, že první šňůra zůstává ve středu, druhá šňůra je protažená z jedné strany ze zhora dolů a vrací se zpátky druhou stranou ze spoda nahoru. Co se týká toho protahování, to máme vlastně hotovo. Opět se nám to tady překroutilo, musíme si tu šňůru srovnat. Tady to očko má být stejné jako na druhé straně, vytvořit stejný kruhemček, jo. Takže vzhledem k tomu, že se nám ta šňůra pokroutila, to se nám stane moc krát, tak si srovnáme tak, jak bychom ji chtěli mít, těsně u toho provleku a potáhneme. Ona se nám pěkně srovná. Ještě jednou, dáme zpátky, ještě jednou, přeložíme, protáhneme. Opět to si vytvoříme. Teď je na čase dotáhnout kaširu. A dotahujeme. První dotahujeme první šňůru, teprve pak druhou, aby se nám
aby se nám nepomíchali. Očko zůstává, toto je první šňůra, stále protažená. Teď srovnáme tu kašíru, aby byla co nejvíc napevno. Znovu dotáhneme, aby se nám to trošku asi povolilo. Dobré. Při tom dotahování dávejte si pozor, ať nedotáhnete, takže si tady tu šňůru, ten trojúhelníček protáhnete skrz. Jde to dotáhnout dost pevně i bez toho, nemusíte mít velice strach, ale přece jenom je potřeba kontrolovat to. Tady vlastně díky tomu, že obě šňůry šly na jednu stranu, tak v tom očku nám tady vznikla mezera, opět dorovnáme, jak to vypadá pěkně, ať je to pravidelné. Spodní šňůra jde nahoru a budeme ji zakládat pod ten poslední překlad těch šňůr. To znamená, že si ji zkrátíme, radši nechte větší kousek než malý. Pak vždycky se to líp zkrácuje, než nadstavuje. Nadstavit už to totiž nejde. Přitlačím palcem na ten překlad a zapasuju konec pod. Osobně používám ještě zakápnutí s kundovým lepidlem. V tom místě ten cuka není nějak zatěžovaná, takže to možná ani není potřeba, ovšem mám rád pevnost toho opletu, mám rád, že trvanlivý něco vydrží, takže to tak dělám a vzhledem tomu, jakou šňůru používám, některé šňůry bohužel změní třeba barvu po tom sekundovém lepidle nebo odstín, vypadají jakoby zamaštěné, tato šňůra ne, tam se všechno pěkně sákne a jak říkám, akorát to ten oplet zpevní. Nemám rád zbytečné používání lepidel, proto taky tu oboustrannou pásku odstraňuji. A u každé otáčky nepoužívám sekundové lepidlo, abych to zafixoval. Myslím si, že to není třeba, ani se mi to samotnému nelíbí. Je to rychlejší taky bez toho lepidla, to oplétání, takže na druhou stranu rád docílil nějakého kompromisu mezi efektivností a autentičností provedení toho cukamaky. Takže dotahujeme to poslední očko. Opět ten trojúhelníček, jak vidíte, není moc pravidelný. Srovnám si ho, jak potřebuji, před úplným dotažením. To asi mělo vypadat. Poslední věc, kterou uděláme, přeložíme šňůru. Takto. Tady vlastně začínáme, jak jsem říkal, při rozebírání meče. S tím rozplétáním toho cukamaki. Tady ten překlad vyjmeme, protáhneme nahoru. Vytáhneme tady tuto šňůru a pak už nám zůstane volná kašíra. Takže opět zkracujeme, tady necháváme opravdu radši větší než menší ten konec.
uvidíte asi takto. Opět zasunu. Počnu. Tady to jde hůř. Dávejte si pozor, abyste v zápalu boje si tu kašíru nepoškrábali a opravdu jenom zastrčili ten konec i to. Pod zbytek pletu. Opět si to srovnám šroubovákem, zajedu pod to, vytvořím tam ten překlad, protože při tom zasunování se nám ta šnura různě zkroutí, vzniknou vůle, ukazuje se nám tam dřevo, kůže a tak podobně. Mělo by to být pěkně celé zakryté. Nakonec opět vždycky zakápnu lepidlem. Nešám na to, nechám vsáknout opravdu, i když to vypadá, že to nevsákne, sákne to, zmatní to. Počkám, až to zaschne. A je to opravdu pevné. Sice to zaschlo ještě úplně není, ale jak vidíte, tak to má vypadat. Takže cukamaki máme hotové, věc kompletovaný. Já vám děkuju, že jste to tady se mnou vydrželi a doufám, že vám tady to video k něčemu bude. Přece jenom provádění cukamaki mi jde o něco líp než tvorba instruktážních videí. Tak doufám, že to vaše cukamaki se vám povede hned na poprvé, ne jako mě.